Čau, tady Martin a dneska pod mám jak All Hallows Eve, tak i původního Terrifiera z roku 2011. Oba filmy jsou zase od Damiena Leone, takže je jistý, že nás čeká zase pár pěkných bizarních killů a kupa góru. Celkově se film nese v podobném nádechu a v podobném stylu kamery jako Terrifier z roku 2016, takže se tím možná bude stejně jako mě zdát, že si film už někdy někde viděl. Zajímá tě, jaký zajímavý killy se pro nás dneska Art připravil? Chceš vidět, jestli tenhle film dokáže topnout brutalitu Terrifiera z roku 2016? Tak to se neboj, já ti to hnedka všechno ve shrnutí řeknu, ale nejdřív proto mám zase ještě jednu novinku. Jestli na video koukáš pátek, v den uploadu, tak bych ti rád informoval o tom, že budu dávat dneska takový menší Q&A stream. Zahrajeme nějaký hry a budeme debatovat, zdali by v pěstním souboji vyhrál spíš Mark Hoffman nebo narvaný Three Fingers ze 6. dílu. Takže neváhej a doraž od 17 hodin na stream. Odkaz dávám do popisku. Teď už ale ke shrnutí. Film začíná a to vzhledem k tomu, co jsme viděli v Terrifierovi, asi moc neoceníš, ale začíná těmadle dvouma dětma. Přijde k ním jejich chůva, Lori, která je hlídá, zatímco si jejich rodiče někdy užívají halloweenskou party. Děcka už mají svoji zábavu halloweenského koledování za sebou a taky Lori zaukoluje, ať si spočítej sladký, co vykoledovali, aby je nějak zabavila. Když by ti náhodou Lori přišla nějak povědomá, tak je to z toho důvodu, že je to ta samá hračka, co hrála v Terrifierovi moderátorku, kterou zabila po Artově tuninku Vicky. Následně se senátor Ricky do počítání sladkostní dětka pustí, jenže spolu se sladkostmi najde ve svým pytli i tuhle černou zablanou kazetu. Zvědavec Ricky by si ji nejradši netka pustil a zjistil, co na ní je, jenže Lori je trochu obezřetnější a tak nejdřív pošle obě děcka do vedlejší místnosti a zkontroluje obsah oní kazety sama. Ne, že by tam mohlo být něco horšího, než ty děcka denně vidějí na internetu. Viz moje předposlední video. Vicky kazetu spustí a začátku vidí jenom zrnění. Chvilku to ale vydrží, to zření přečká a po chvíli se kazeta přetočí na tuhle scénu v nějaký starý opuštěný nemocnici. Tyhle záběry jsou prokládány tímhle hákem, tímhle zubacem, tímhle cosi a nakonec samo sebou i naším milovaným Artem. Když děcka vidí, že půjde fakt asi jenom o horor, tak se vrátí na svý místa a dívají se na film Slory dál. Tím asi skončilo takový intro filmu, myslím intro toho filmu ve filmu, protože se přesouváme k prvnímu segmentu pásky, aka týhle holce, Nikče, která zrovna čeká na nádraží na vlak. Vždyť to jak nádraží ale vůbec nevypadá, říkáš si. Taky jsem si to říkal, ale z omylu mě vyvedla tahle dvojce, která se Nikči ptá, v kolik ten vlak odjíždí. Vidíš? Nikča řekne, že za 10 minut a odskočí si na záchod. Když má hotovo a jde si ze záchoda sednout zpátky na své místo, tak si všimne, že do čekárny přibyl ještě jeden cestující, a sice Art. Ten začne dělat takový svý klasický artovský píčoviny a pak si sedne přímo k ní. Přelají tuhle krásnou květinku, jenže it's a prank, protože ve středu ty kytky jsou tyhle šváby. Nikča se jich lekne a vstane, čehož Art využije a zapichne jí tuhle injekci do ruky a uspí podobně jako Tarouf už pokrytým pokračováním. Lori skrýt jsou pěkný posarky, ale Ricky vypadá, že si film celkem užívá. A film ve filmu pokračuje dál, třejem na Nikču, která se probudí přivázaná řetězem v tomhle tunelu. Naštěstí pro ní ale nemusí být smutno, protože tam má tyhle dvě kamarádky, Sarah a Kristen, kteří jsou v identické situaci jako ona. Dozví se od nich, že Nikče je náhrada za dívku, která byla před ní připoutaná na jejím místě, ale že ta byla otáhnutá stejně hlouž do tunelu a od té doby o ní nikdo neslyšel. Z těchto nově nabitých informací hodí šavly a přemýšlí, jak se z téhle ryže dostat pryč. Sarah jí přijde trošku utěšit a pomoct v brainstormingu a taky napadne, že by mohli zkusit jít hloubš do toho tunelu. Cože, tak k čemu jsou kurva připoutaný? Ukazuje se, že asi k ničemu, nebo nevím, ale ty dvě holky, co tam byly před Nikčou, se tam prostě probudily a od té doby tam prostě na místě čekají, až přijde jejich čas. No a když jsme u toho, tak přijde Sary čas. Ta je totiž zavřetě přitažena směrem hloubš do tunelu a asi ani o ní už nikdo nikdy neuslyší. Nikča teda na to předvede před Kristen motivační řeč, uspěje, přemluví a společně se vydávají hloubš do toho tunelu. Kdyby ti přišla povědomá i tahle scéna a ulička, tak je to tím, že v Terrifierově jsme ji mohli vidět taky. Holky po chvíli konečně najdou konec toho řetězu a Nikča se pokusí rozbít zámek kladivem. Chvíli do toho buší, jenže si ani na zolek nevšimne týhle bytosti, Štěpána, který pulapne zadu na Kristen a začne ji ohrožovat. Ohrožuje ji tímhle sekáčkem na maso, který mi po chvíli usekne ruku. Nikča, namísto toho, aby Kristen zachránila a praštila Štěpána tím 30-kilovým kamenem, co má v ruce, tak radši furt zkouší rozbít ten zámek. To si jí nepovede, Kristen už je mrtvá a Štěpán teď zacílí i na ní. K jejímu štěstí se ale nějak dobře vyhne a Štěpán svým sekáčkem normálně rozsekne ten železný řetěz kam. To dá Nikče příležitost dát se na útěk a taky že jo, chvíli běží a běží tak dlouho, až si cestu skříží tenhle bezděl. Dá se s ním do řeči a prosí ho o pomoc, jenže potom co si všimne tý ruky v jeho zječku i dojde, že ti asi moc nepomůže. A navíc se ještě jeho obličej zmíní na tohle. Nikča z toho pak nejspíš asi omdlí, protože ji vidíme až po chvíli, jak se probuzí svázaná mezi těmihle různě creepy namaskovanými tvory, kteří na ní chtějí provést nějaký rituál. A musím říct, že nějaký ty masky jsou udělaný celkem pěkně a vypadají fakt zajímavě. Opět tam ale Nikča není sama, ne, ještě tam je s ní tahle těhotná dívka. Jeden z přesluhovačů dá pod naši tělku tenhle kalich a jedním přesem zabije, jak se říká, dvě mouchy jednou ranou. Nechá krví z jejího břicha naplnit tenhle kalich a rázně napít tomuhle bosovi. A soudě těch rohů to bude asi sám ďábel.
Přesluhovači poté sunuje Nikče všechno oblečení a nechají ďábla, aby na ní vykonal velký špatný. Tím končí jakoby první segment toho filmu ve filmu a Lori dětskám řekne, že jim to stačilo, že by se na takovýhle věci dívat neměli a pošle je spát. Už jich má za celý večer plnou prdel a tak se rozhodne, že zavolá jedný svý kamarádce, aby se s ní domluvila, že se sejdou, jakmile se dětskám vrátí jejich rodiče. Ta souhlasí, tohle si domluví, když tomu najednou spadne kámen na do zahrady vedoucí dveře. Lori to jde omrknout, co by to asi mohlo být, jenže zjistí, že to jsou jenom nějaký voprský koledníci, co se rozhodli ovajíčkovat jejich dům. Lori se poté vydá uložit dětka ke spaní, nejdřív Rickyho a pak Kate, která nemůže usnout, jelikož se toho filmu a Arta celkem bojí a tahle skříň v pokoji s jejím strachem taky moc nepomáhá. Lori ale nakonec stejně uloží a jde si dlouho zkrátit čekání na jejich rodiče díváním se na televizi. Aktuální černobílej program ji ale moc nebaví a tak se nechá zlákat něčím trošku zajímavějším. Strčí kazetu do přehrávače a pouští si druhý segment kazety, který začíná záběrem na tenhle dům a obyvatelku, která se zrovna nastěhovala. Ta telefonuje s kamarádkou a vypráví o tom, jak se jí tam líbí, jak je její manžel malý zrovna někde pryč a taky zmíní jeden obraz, který je podle ní nechutný a nemůže se na ní vůbec podívat, jak jí je z něho nepříjemně. Údajně si prý ani sám její manžel nepamatuje, že by něco takového namaloval, že prý začal malovat, ztratil vědomí a najednou bum, obraz byl na světě. Ne, že by to bylo ale zrovna nějak dvakrát dobrý malíř. Aby toho nadejnou hnojem do mě ale nebylo málo, tak se po chvíli samozapne tohle světlo, trochu zabliká a pak vyhoří, čímž vyhodí pojistky. A aby toho nadejnou ještě nebylo málo, tak zaslechne nějaký podezřelý zvuky zpoza patra jejího domu. No a jak by na to asi tak mohla hororová postava reagovat? Cože? Ty pičo, OK, to je snad poprvé, co ve filmu vidím někoho takhle dobře zareagovat. Neštěstí pro ní, ale její auto nejde nastartovat. To je smůla, no, ale aby těch náhod a záhad nebylo málo, tak uvidí ve zpětném zrcátku tohle zvláštně poblikávající světlo. Své možnosti už ale Dina vyčerpala, odstěhovala se na venkov, taky toho moc nezbývá, uklidní se, řekne si, že si jí to asi jenom zdálo a vrátí se zpátky do svého domu. To mi zazvoní telefon, volá její přítel, aby oznámil, že už se vrací a pomalu jede směrem domů. Během toho hovoru se ale za ní začne něco hejbat. A hovorí po chvíli vypadne. Dina se na to následně ozbrojí tím kuchyňským nožem a rozhodne se dům prohledat. Že ať ty zvuky vydávalo cokoliv, tak to Dina zabije. A bude mít příležitost, jakož vůbec být tohle mimozemštěna. Dá se před ním na útěk, jenže naběhne akorát do druhého mimozemštěna. I předtím se na útěk, vyběhne do patra a zamkne se v koupelně, zatímco jí oba mimozemštění pronásledují takový Mars útočí typem chůze. Nakonec ji lokalizují a jen jeden z nich prorazí dveře do její koupelny a začne jí ohrožovat tímhle chapadlem, co má na místo ruky. Dina na to zasadí ale kritický zásah, vytáhne mu tuhle hadičku z hlavy a dá se opět na útěk. Než si ji tam mimozemštěna stihne vrátit, tak se Dina, namísto toho, aby z toho baráku vypadla jako každý normální člověk, tak se schová. Schová se tentokrát ale trošičku jinde, a sice tady ve spíži. Mimozemšťan i teda potom do mě hledá, jestli se třeba neschovává v téhle krabici, jenže ta pizda se musí má přidat na stříbrném podnose, protože jí začne zvonit telefon. To by samo o sobě nebyl takový problém, jenže ona ten hovor vezme a začne do toho telefonu křičet kámo, ať přijde někdo zachránit. Taký teda mimozemšťan lokalizuje už podruhý, z nějakého důvodu ji otáhne do patra a když se mu brání, tak náhodou odhalí ten onen tajemný obraz a BUM! Je tam Art. Tím končí druhý segment pásky, Lori se řekne, že to je sračka a že už se na to dívat nebude. Podívá se doprava a zalídne něco, co připomínalo mimozemštěna z jí právě sklutýho segmentu. Lori se řekne, že to je blbost, že to musí být dětka, který chtějí vystrašit a tak se s její teorií vydá konfrontovat. Jde nejdřív k Rickymu do pokoje, kde najde i Kate, jakož ta si k němu šla uprostřed noci lehnout, jakož měla noční můry a zdálo se jí, že z těch příně i něco zaslechla. Lori jim ale nevěří, že v tom jsou nevinně, řekne, ať už toho nechají, nesnaží se jí děsit a jdou si konečně lehnout. Na to se vrátí dolů a odstá se ve stejné situaci jako před chvílí, a sice, že nemá co dělat. Tak si řekne OK, že když už to má rozkoukaný, tak to aspoň dokouká a pouští třetí a poslední segment pásky. Ten začíná touhle silnicí a touhle dívkou Zdenou na cestách. Zdena cestuje a cestuje, až začne potřebovat natankovat a tak zastaví u téhle benzinky. Snaží se domoct nějaký asistence, jenže je nikdo nikde, tak zkusí zaťukat na dveře. Po chvíli přiletí Art spolu se zaměstnancem té benzinky, který ho nasraně vyhodil. A víš proč ho vyhodil? Protože všude rozmazal své hovna po stěnách. Jo, zase. Zaměstnanec klaunovi řekne, ať odejde a jde se věnovat svý zákaznici. Tý napumpuje plnou a dokonce i poradí, kudy se má dát, když se ho zeptá na cestu. Nestíne to ale dopovědět, jelikož ten moment zaschne nějaký zvuk, který vychází ze vnitřního benzínky a vydá se teda zkontrolovat, co by to mohlo být. Nějakou chvíli už ale nevychází, Zdena nechce vodit bez placení a tak se vydá dovnitř za ním ho najít. Otevírá dveře do jeho kanceláře a tam ho taky najde. Artem rozsekanýho na kousky. Sice na to reaguje, jako by se nic nestalo, ale i tak se odtamtud dá neutěk pryč. Venku hodí grcku, sedne do auta a s plnou nádrží odjíždí pryč. Pokračuje dál po cestě, když tam najednou projede okolo Arta. To, že je Art nadpřirozená bytost, jsme zjistili už Terrifierovi, ale to, že se umí teleportovat, tak to jsem teda nečekal. Zdena pokračuje furt dál, snaží se zavolat policii, jenže jak čumí do telefonu, tak si nevšimne auta, co jde proti ní, strne to ke straně a zastaví.
Auto má naštěstí ale furt v pohodě, takže by šlápla na plyn a jela pryč. Ne, to víš, že ne, čeká, až jí doběhne Art, což se nevyhnutelně stane, až pak odjíždí pryč. Zase chvíli jede, až narazí na tohle auto u cesty, zastaví, aby se onoho řidiče zeptal, jestli si nemůže půjčit telefon, jenže jak otevírá jeho dveře a šáhne na něj, tak zjistí, že i ten už přišel do kontaktu s Artem, protože mu chybí ksi a ruce. Sedne teda zpátky do svého auta a ujíždí zase dál. Jen s tím rozdílem, že tentokrát kromě sebe veze i jednoho černého pasažéra. A ten si prostě nedá číst a hodí tenhle plastový pytel přes hlavu. Zdena na to teda zrychlí, udělá do sáčku díru a pak prudce zastaví, aby Arta vystřelila dopředu a dá se na útěk. Utíkala sem pryč, až nenarazí na tuhle chatu v lese, do který se schová. Zamkne dveře touhle železnou trubkou a čeká. Nakonec se dočká, jelikož se Art zkusí dobejt dovnitř, jenže bez úspěchu, čili takový malý vítězství pro Zdenu. Ne, že by ale holka měla nějak na výběr, prostě musí počkat, dokud nepřijde den a doufat, že nikdo zachrání. Jenže my už víme, že Art není jenom obyčejný člověk, je to doslova zemní typ, jelikož najednou vyleze spoza země jako diglet a začne Zdenu zase ohrožovat. Ta zkusí zase utíct, jenže nestíhne svůj zámek uvolnit včas a Art ji začne šlát s jednou zbraní, jako šlehal Vicky v Terrifieru. Během toho se mu třetěz uvolní skalpel, čehož Zdena využije a zabodne mu ho do oka. To jí ale nestačí a vezme ještě nůž, který mu zabodne dozad. Asi si myslí, že ho tímhle ukončila, že má Art dost, a tak se vcelku pomalu, nespěchavě vydá pryč. Dojde až k silnici, kde si ji povede zastavit tohle auto. Nasedne k tomhle týpečko do auta a společně odjíždí směr nejbližší policejní stanice. Zdena během cesty vypráví, co se jí stalo, až jí pronásluje nějaký klaun. Řidičovi se ten příběh moc nezdá, ale třeba uvěří, když si všimne tohle auta, který je dojede, zařadí se vedle nich a hele, to je Art, který řidiče zastřelí svojí pistolí. Auto na to sjede z cesty a narazí do stromu, což Zdenu nokne. Ta se probudí až po chvíli na Artově operačním sále, který využil jejího bezvědomí, aby do ní vyřezal několik zprostých slov a aby uřezala všechny čtyři končetiny v kloubech. Tím končí poslední segment pásky, čili The End, filmu ve filmu. Nám už zbývá jenom původní film a v tom najednou zazvoní u Lori telefon. Na druhé straně toho sluchátka je Zdena, která jí říká přesně to samé, co říkala muži, který ji vyzvednul. Lori na to hovor zavěsí, když v tom se sama zapne televize a po chvíli zvení začne předávat další bonusový segment pásky. Na tom Art Lori trošku provokuje a snaží se dostat z televize ven, jenže i to se po chvíli změní na Lori samotnou. Pak na Lori jen obývák, kde v televizi Art sedí na gauči, ale v reálu ne. Snaží se teda pásku z klozeťáku rychle vyndat, což si povede jen tak, když by si ji Art stihnul dotknout a pásku zničí. Jenže ještě nemá vyhráno, ne, jelikož zaslechne Ricky Skate, jak křičej spoza patra. Vydá se teda tam a tam najde na schodech Arta, jak si jí směje. Doufá, že si jí to jenom zdá, že to není opravdový, a tak když zavře oči a znovu je otevře, tak je Art pryč. Jenže jeho řádění spolu s ním nezmizelo a děti jsou pořád mrtví. A touhle scénou film končí. The end. Věřím teda, že už ti určitě jasný, proč jsem se rozhodl Terrifiera ukázat jako prvního. Spousta těch killů se v obou filmech opakovala a v Terrifierovi, jakožto s celovečerákem s větším budgetem, to vypadalo všechno o dost líp. Takže si myslím, že kdybych to udělal obráceně, ukázal ti ty filmy chronologicky, tak si myslím, že by si z Terrifiera užil o dost míň. Tím nechci říct, že tohle bylo špatný, ale celou dobu jsem si připadal, jako bych už půlku filmu viděl. Určitě si tak ještě říkáš, kde je ta slíbená původní krátkometrážní část z roku 2011, co? No, tak ta byla zakomponovaná už v samotném filmu a byl to poslední segment oný pásky. To celý byl ten krátkometrážní film, který díky Damienu Leone vdechnul Artovi život. V posledním segmentu, kde to mělo místama a hlavně kamerou takový 80-kový feel, bylo poznat, že ten budget byl fakt malý. Jsem rád, že se na goru nešetřilo, ale ocenil bych, kdyby se nešetřilo i na hlavní herečce a na samotný Artově masce. Ale chápu, že na to už nejspíš nebyly prostředky. Sám Damien Leone na tom pracoval jako kostymér, aka FX artist, takže věřím, že na svém filmu se určitě nijak šetřit nesnažil a co do toho mohl dát, tak určitě dal. Jinak, závěrem bych se po Terrifierovi opakoval, moc to nemám k filmu co dodat, jen že mi to místem přišlo zase takový trošku hloupý. Objevil jsem ale další věc, co v horech úplně nesnáším, a sice to, když oběti začnou křičet o pomoc, když jsou úplně sami. Ona kámo jede autem a křičí o pomoc, ať ji někdo zachrání. To samý Dana v druhém segmentu. Ona bydlí někde na samotě v úplný prdeli, doma sama a prosí, ať někdo přijde zachránit. To nepochápeš prostě. Dále by se místama dala taky vymyslet trochu zajímavější a uvěřitelnější zápletka. Například bezdůvodný zastavení auta, když tě pronásleduje sériový vrah. To by se dalo úplně v pohodě vyměnit třeba za srnku. Vyla ti na silnici, ty jsi srazil a to tě zastavilo. To je reálný, uvěřitelný a troufám si říct, že i docela snadno zpracovatelný. Ale OK. Na první a druhý segment nevím, co říct. To byl takovej výstřel do tmy. Nemluvě o těch mimozemšťanech.
Nic moc prostě. Ve finále bych to ale celý zhodnotil tak na 59%. Efekt je furt dobrý, zápletka zpátku zajímavá, konec celkem překvapivý, ale ty první dva segmenty to prostě táhnou dost dolů. Což je důvod, proč se tak těším na Terrifiera 2, protože to je film, který se bude věnovat opět a zase jenom Artovi, a jak jsme si mohli u Damiena ověřit, tak rád topuje bizárnost svých tilů. A já už se nemůžu dočkat, čím topne tohle. Tolik k All Hallows Eve. V poslední řadě bych ti ještě jednou rád pozval na stream, který bude dneska od 17 hodin. Takže pokud tvý kámoš už nebaví poslouchat, jak furt dokola mluvíš o Marku Hoffmanovi, tak určitě doraž na stream. A já si to rád poslechnu. Odkaz v popisku. A co na film říkáš ty? Dej mi vidět do komentářů a my se slyšíme buď dneska, nebo zase příští pátek u dalšího shrnutí. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!